Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u páteční prasárničky a prostě nemůžu vytasit nic lepšího a nic dravějšího a zákeřnějšího, než je tady EV4005. Máme docela pěkný matchmaking, bezartinky, střetnutí a na El Halufu, myslím, že parádička, nějaký osmičky, takže cítím nějaký jednohubky. Už to tam samozřejmě ládujem, nějaký ty prýma heše. Tak a teď jenom počkat, aby se nám tam něco jako spotlo. Lítnou tam dolů baťák, to je dobrý. Aspoň nám takhle jako může naspotit eventuálně někoho třeba nahoře, anebo někdo, kdo bude jezdit dole. Tady nás trošičku samozřejmě to Gčko, nemůžeme se moc vystrčit, protože zase kdybychom se moc vystrčili, tak ono zase nás to hodně bolí, že jo, protože couvat s Fávem určitě nechceš. No a pojď mi, hele, skoro minutka a žádný spotík jako na... žádnej enemy stroj. To je mi ale překvápko. To je divné, bych řekl. Pravdu divné. Pojď. Pak nikoho, jo. Ale už pomaličku vystrkujeme růžky. A typujeme se, jaký ty pozice, kde většinou někdo bývá. A bohužel vybouchla. Ale jo, tam je pravda, že tam většinou někdo bývá, takže jako proč to tam samozřejmě jako neskusit. Uzvlášť takhle ze začátku, když ještě jako pojíčka. Přijde mi, že tady má docela málo hashů, já bych tam asi jako vozil více hashů. Neříkám, že hashka jsou jako špatný, ale hash je hash samozřejmě, že jo. Tak, ale pár vteřin nabito. Ten baťák dole, tam by nás chtělo, aby tam něco toho. Even ten tam stojí asi. Prostě tam stál a on ho vysmach. Tak to si děláš v žundu, kámo. Jako jo, prostě no. Neskusíš, ty vole, nice, kámo. Myslím, že Fred tam musí jako čumět, že jo. Tou spálnou prdelí, jo. Jakože, co se stalo. První slepice je tam, jako velice pěkná. Mě by fakt zajímalo, jak se ten frér prostě tváří, chápeš, že tam stojíš. Prostě tam stojíš a najednou si zmizelej. Prostě jsi najednou zmizelej. To je dokonalost sama. Tady samozřejmě zkoušíme teda střídat na slepici, ale zase když se podíváme na minimapu, tak vidíme, kde se koncentruje největší rudá armáda. Tak popojíždíme. Vypadá to, že jasný, jasný. Lepší to takhle otočit. Ale hele, možná čekovat tady odsaď, až oni budou pushovat na ty naše a my tam budeme defovat. Tímhletím si myslím, že je asi ta správná cesta. Tak. Pojď mi. Bude tam někdo? Máme tam nabatý APčko. Pozor, fakt že jo, APčko. 310 pene. A tady byl ten hash. A kolik má se to hečko, popravdě? Já ho nikdy nepoužíval. 92, no. Ale já ho fakt nikdy nepoužíval, hečko. Napište mi, použili jste někdy hečko? O 11.35, asi dobrých, prostě, že jo, nazdar. Samozřejmě tím hešem do toho by to mohlo zabolet mnohem víc, ale i tak si myslím, že je to velice krásný. No ale počkej, nabili jste někdy na Fávu klasický hečko? Já teda popravdě nikdy. Ani na klasický 183. Mně to jako přijde jako zbytečný, nebo teoreticky jasně, když proti tobě bude jako zbyde fakt. Jako jo, dobrý. Dalo by se použít, neříkám, že ne. Ale teď se bavíme o tom, jestli jsi vlastně někdy nabil. Účelově. Nejen tak, že bys jako chtěl zatrolit, ale jestli fakt jako účelově. Hele, teď tady účelově budeme držet. Pojď. Hele, Pantera je tam objíždí. Prohráváme. A to je vlastně jedna z věcí, kdy. No, hala. Tak a teď pojď. Tak tam. Jak jsme si počkali, co jsem ta rána do toho Conqueror, to by nemusela být úplně jistotka. Takže rozumím, že jsme si jako počkali, že tam přijede něco pro nás zajímavější. No ono přijelo. Pěkně, držíme se na distanc, to je to, co s Fávem prostě chceš. Jakmile se s ním spotneš, tak většinou jste rozebraný, ale to vám nemusím asi jako říkat, že jo. Tak, dobíječka, to vybereme teď, Badger. Nice, pěkně ho bučpuntoval, krásná prácička. Mně se líbí, jak pracuje s tou municí, vidíte? To je fakt jako krása, tady se snažíme, aby nás ten baťák nespot, ale myslím si, že teď už budeme svítit. Ne, dobrý, výborně, že jsme si hráli s tím křovím, že jsme se snažili zajet níž, skvělý, výborný.
Tak, máme tam teda APčko, řekl bych, že to bylo i kvůli, ne ani tak kvůli Conquerorovi, ale jako spíš kvůli tomu Badgerovi, bych teda typoval. 1066, za mě asi jako OK, neurazí, nenatkne, tak víme jak. A ty samozřejmě zdračka, čelej! Já to takhle trochu zrychlím, no takhle jako normálně, a už vidíme, teď asi dostaneme jednu do zátylku, nebo si jinem. Ne, stihli jsme to. Výborný, ou, to vypadalo jak heč, hečko, hečko. Tak, opatrně, opatrně. Hele, máme tady ale s náma AMXu, který by to mohlo trošičku podrtit. Tak, máme tam znovu APčko. Tak, tady AMXu teda střílí, bohužel, no tak nech mu ho, já bych, ať ho vysype. Za mě úplně super, ať ho vysype. Tak, krásně rozebrat situaci. Tak, kde tě máme, tak, pojď, jsi neohrožený, jsi E7, E3, pardon. Tak, parádička, APčka vycákaný. Když se podíváš, co všechno proti nám zbylo. Neuvěřitelná práce. Baťáky v tom teda v kepu. Což, OK. A teď pojď pěkně po jednom, po 20 vteřinách a budeme nejvíc happy. Tak, pojď, buráček, nabito, zakliváváme pravým, pohodička, tohle je přesně jenom tak jako píknout a zkusit i sumka, tato nemá šanci jako dotáhnout, teď snažíme se stát tak, aby zase nás nemohli kidnout tady do hlavy, tak i sumka samozřejmě na nás bude čumě, dostal, auuu, přes to přední kolečko a dostal slušný roll 853, ajaj, tahle ta štípla, no. Tak, opraveno, no a teď mu to jdem vrátit, ne? Počkej, kamo, kde ti jdem vrátit, no proto. Pojď. Spoustu času. Parádička, 6. klíček, 6000 damage. Viditelný 6000 damage, jo? Upozorňuju. Ještě, že fakt nejsou ty arteny, protože tady by nás rozebrali, jako neskutečně, jo? Vaflička, tamhle Badger. To nabíjení je dlouhý, ale pojď. Počkej nás tam, jojo, pojď. Ahoj. Já jsem pošťák a nesu ti balíček za 16! Mňaminy. Hele, AMXo to nevydrželo a jede. Nevím, jestli dělá jako dobře, no, tak je tam ta 257. Badger, jestli jsem viděl, tak byl plnej. Což to by mohlo být jako průserový, jo. Mají šefávo. Tak jdem se podívat. Baťák zdrhá. Beže po něm. Ale AMXo, čum. Pojď, ne, já už myslel, už to chvilku vypadalo, že to AMXo tam na něj mrská. Hele, baťák dostává. Měl zajet za ten cap tam. Tak co teď? A dobrý, hele, vypnul. Baťák vypnul objekta. Pěkná práce. A to je ten Beže. Beže a to fávo. Fávo je v tom, v kepu. To je jasný, protože už vlastně nikdo jiný nezbývá a Cap volá o pomoc. Nás volá o pomoc. Kámo, pojď! No jo! Připrav se! Odpočítej mu to! Haleluja! Nice! Mňam. Možná tím, teď bych jel asi spodem, po tom Badgeru. Tady už by to jako kluci s AMXem, s Baťákem měli být jednoznačný win. A tak, ale já to zrychlím. Tak, máme nabitý Hčko. Jako kdyby nám ho otočil tím kajákem. Kámo, my jsme mu dali za 1057 tím Hčkem? Tak to je slušný Hčko, kámo. Jsem si říkal, no to Hčko, to bude tak 3-4 čenta, ale 1000? Nice, kámo, nice. 10400 viditelných. 8 kilíčků, tamhle mrtvý střevo a my se jdeme podívat, jak to vypadá na papíře. Jak to tam poprasil. Volejte haleluja, má tam samozřejmě emečko, má tam Redly Walters, protože to je 8 kilíčků, největší damážos a top gános tam být musí. To znamená, že suma sumárum 11963. Wow. Kde pak máme to střevíčko? Dostalo teda těch 1500, no. 1500, mňaminy, 13, 11, 10, tohle je velice, velice dobrý průměr výstřelů, to je parádička, statistika úplně jako labůžo, samozřejmě moc jsme toho nenajeli, ale přemýšleli jsme to a fakt i ta práce s tou municí,
Hustý, já jsem čistě hashovej, vole, já mám zatmění před očima a já to tam mrskám hashema. 23 ještě do plusu, což je slušný, tam je 3000 expů. No, já doufám, že se vám tato prasádnička líbila. Mějte se krásně a budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čágo!